studie firmy nezasírali a na to vzali měli taky poměrně pohotovou odpověď. Že to mělo dědictví, že patří a tak jí dokonečnou. Hodíme se. Ale tohle je spíš slovní domluva. A zjišťuje, že má kriminál. Tak se ani nějak nebránili, zabírali, vlastně s námi vůbec nekomunikovali. No, tak máte to ode mě. To já jsem to měl jako důkaz. Necháš to? Pust to. Zaměstnanci překupníka s medem ošalit ho museli dokonale, protože si za začátku vůbec nevšiml, že mu 6 let vedení. Jeden ze zlodějů je na útěku a policie po něm pátrá. Se jmenuje Petr Buchar, je mu 30 let a podle našeho zjištění by se měl pohybovat na Slovensku. Stejný strážníci dopadli v květnu i skupinku cizinců. Jebe už na tebe. Tehdy byl ale zákrok mnohem